Čeče, horký chvilky u soudu. Právník se svlékl a začal souložit. Soudci nevěřili svým očím. To by se v Texasu stát nemohlo tohle. Prosím tě, umíš roznožku? Je to samý co kotoul. No v podstatě, hele, ale mám pro tebe dobrou zprávu, jo. SVČ Juventus Karviná pořádá nábor Chunk Team Kickbox pro všechny od 6 let. Chunk Team Express, vyrážím. Dělej. Takže to byly dnešní zprávy ze světa, ale máme ještě jednu skvělou, kterou zrežíroval Paul Greengrass. Přátelé, Tom Hanks poprvé za svou 40letou kariéru ve westernu. Brr. A Paul Greengrass taky poprvý popás ve vysoký westernový trávě. Zelený. Greengrass poprvý mimo svoji komfortní zónu, western není úplně jeho žánr, ale dal tomu snímku skvělý rytmus, nádherná choreografie scén, je to intimní a epický zároveň. V něčem je to Paulův nejosobnější a nejintimnější film, zároveň takový neokázalý komentář k současným Divided States of America. Prosím vás, tohle to je Aleš, jo, indiánsk jmene Kajova z Kijova. Dobrý večer. Vidět to musíte už kvůli dvou dominantám toho snímku. Tom Hanks tady na Oscara vždycky, ale především mladá německá herečka Helena Zengel. A nevadí, že je 12. To je pohoda, ona ani nevěděla, kdo to Hanks je. Čelisti, vaše epická přestřelka, každý čtvrtek od 6 hodin to do vás napálíme. Ostrejma. Na ptáky. Filmově kritický magazín Čelisti. Poslouchejte každý čtvrtek od 18 hodin na Radio Wave.